No. Tohle není moc lehké jen tak říct, ale vím, že to v téhle době může dost pomoct. Jsem 18letá holka z malého městečka a zemědělské rodiny. A jsem teprve mladá, ale za tu dobu jsem si prošla hodně věcma. Od mého úplného dětství se mý rodiče nebavili. A jediný co, tak na sebe akorát křičeli a hádali se, takže jsem vlastně ani nevěděla, co je to rodina. Nikomu, kromě přátel, jsem se nemohla svěřit a ty šťastné rodiny ve filmech jsem neznala ani trochu. Nejsem z bohaté rodiny, takže jsem se už od svých 14 snažila vydělávat sama na brigádách. Zjedila jsem od maminky a od dědy problémy s krví a se srdcem, často jsem kolabovala. Maminka měla několik infarktů a můj děda na tyto problémy nedávno umřel. Je to tak 3 roky zpátky. Na vyšetření mi bylo oznámeno, že se tyto problémy mohou projevit při porodu a v mateřství, takže pro 12letou holku to byl celkem šok. I přesto, že mě momentálně tyto problémy nijak neomezují, krom toho, že jsem hrozně bledá jak stěna a to vy víte, tak to je přece jen nátlak. Na základní škole jsem se hodně angažovala. Angažovala jsem se všemožně na sportovních akcích, kde jsem poznala jednoho kluka, který mi pak ze života udělal čistý peklo. Celá škola mě 2 roky v kuse nesnášela a ze všech těch žáků asi 900 se mnou bavila jedna holčina a jeden kluk. Pravý přátelé poznáš v nouzi. Dokonce i učitel mě, dá se říct, šikanoval. Poznala jsem na přelomu mých 15. let kluka, který mě později psychicky i trochu fyzicky vydíral. Párkrát to zašlo i dál a kvůli němu jsem si ublížila. Měla jsem pocit, že tu nikoho nemám, protože mi zakazoval přátelé a já měla v uvozovkách jen jeho. Takže pokaždé, když mi namlouval, jak mě nikdo nechce a pomalu se mnou rozcházel, jsem byla úplně na dně. Při vzpomínkách na tento celý vztah jsem před 2 rokama napsala krátký text o mých pocitech. Jako byl dlouhý, ale musela jsem ho trošku jako zkrátit. Ten text vypadal takhle. Když jsem začínala být silná a chtěla to ukončit, tak mě chytl pevně za zápěstí a hodil se mnou zem. Já v té chvíli jsem myslela, že si to zasloužím. Vždycky po večerech jsem brečívala a přemýšlela, co dělám špatně. Vlastně tu jedna věc byla. Byla jsem hloupá a ve všem jsem mu věřila. Ubližovala jsem si a on si rok vypisoval s holčinou a vždycky sice jen chvilkově jí kvůli mě bloklo, ale po týdnu přišel unblock. Dá se říct, že se mnou manipulovali i. Vydržela jsem s ním rok a půl, z toho jen půl roku byl pěkný vztah. To hezké skončilo v tu chvíli, kdy jsem pro něj začala dělat vše. Vždycky jsem si rozuměla víc s klukama, takže ho to 2x tak víc štvalo. Jenže mi začal dávat na výběr mezi ním a mýma kamarádama, byla to moje první láska, takže jsem si vybrala jeho. O 2 měsíce později skončilo vše hezký a já neměla kamarády a on mohl dělat vše, já nic. Možná proto jsem neměla sílu na toho opustit, když jsem vlastně měla jen jeho. Kéž by on neměl dalších X. Já v tomhle nejsem hloupá, vždy jsem poznala, že si s někým píše. Možná proto jsem tak nehorázně žárlivá. Za ten rok jsem se nepromluvila ani s jedním, vlastně s žádným klukem kromě rodiny. Poté jsem se dozvěděla, že mě podvedl dokonce od té holky, se kterou byl dříve jen kamarád. Tohle jsem napsala rok po konci vztahu. Jediný, co mi za tu dobu dávalo sílu do života a radost, byl stream. Deprese a úzkosti se později vrátily, poznala jsem spoustu lidí na scéně a mezi nimi byli i mý nejbližší, kteří tu jsou pro mě doteď. Například můj moderátor Dáda. Taky jsem poznala kluka, který se jevil jako normální hodný kluk, ale opak byl pravdou. Po tom, co jsem chtěla ukončit komunikaci, mě vydíral a já nemohla nic jiného, než doufat, že nic neudělá. Doteď v to doufám. Měla jsem depky, snažila jsem se na některých streamech i přetvařovat, abych to nepřenášela na ostatní. Spousta lidí si myslí, že obecně lidi na sociálních sítích nemají problémy a jsou šťastní, mají vše, co chtějí. Tohle je to, co každý chce a taky se to potom snaží ukazovat na internetu. Hodně lidí si také myslí, že streamovat je lehká věc, ze kterou stojí výdělek a radost. Není to tak, jak se zdá však. Jsme jen lidé. Já jsem například nehorázně sebekritický člověk, nesnáším sama sebe. Měla jsem problém o sobě říct jakoukoliv pozitivní věc a doteď to tak mám. Krátce na to jsem se poprvé zamilovala. Byla jsem po 3/4 roce depresí konečně šťastná a nic mi nechybilo. Zároveň to bylo poprvé, co jsem dostala odmítnutí a dost se to na mě poznamenalo. Cítila jsem se po dlouhé době konečně skvěle, ale poté mě to akorát srazilo zpátky na zem. Po nocích jsem donedávna brečela a dělala jsem depka tolky na streamu, snažila jsem se pomáhat lidem, kteří byli ve stejné situaci nebo v podobné.
Opět jsem si ublížila, nevěděla jsem, co dělat, usínala jsem se zlomy v očích. Doteď mám na svých stehnech jizvy. Na stehnech to bylo proto, aby to nikdo neviděl, nemusela jsem to zakrývat. Doteď toho lituju, není to věc, na kterou bych byla pyšná. Nejsem. V této době jsem začala psát texty pro sebe a jeden z nich byl tento, který jsem psala večer v depce před streamem. Taky jsem vám ho jednou četla. Někteří z vás si ho můžete pamatovat. Někdy je třeba si uvědomit, proč se vlastně trápíme. Proč vlastně nejsme se sebou spokojeni a chceme stále víc a víc. Proč nás po nocích doprovází samota a pocity bolesti z minulosti. Přemýšlíme nad věcmi, které chceme, aby se staly, a zároveň nad věcmi, kterým se chceme vyhnout. Měli bychom začít vnímat tu pozitivní stránku života, ale v některých chvílích to prostě nejde. Nemůžeme ji nalézt. Chceme jen sedět, brečet, ulevit si od té bolesti, protože nic v tu chvíli nám nedokáže pomoct krom té věci, která ji zavinila. Nedokážeme se na ní soustředit a jen přemýšlíme a posloucháme smutné písničky. Není to správný, ale co vlastně s tím dělat, když se to děje opakovaně a my nevíme, jak z toho kruhu ven. Poslouchání písniček s bolestivými texty je vlastně to jediné, co chceme dělat v danou chvíli. Nevím už, jak tyto nekonečné večery zastavit. Usínám tak, že se držím za ruce sama se sebou, abych se necítila sama. Je to těžký, každým dalším dnem si uvědomuji, co vlastně cítím a bolí mě to čím dál víc. Mám kolem sebe pár pravých lidí, ale při tom pocitu, když chcete být sami, to nijak nepomáhá. Každým večerem nad tím přemýšlím a říkám si, jestli není lepší se na vše vykašlat. Jestli má cenu každý ráno vstávat s nadějí, že to bude jiné. Vlastně ani nevím, co se poslední dobou děje. Každý večer s probrečeným polštářem a větou zítra bude líp, ale ono vlastně není. Naivní myšlenky pro lepší dny, jsou tu dny plné radosti s blízkou osobou, dny plné lásky, skoro by se dalo říct, že sny. Pak to jsou dny, kdy dojedu do té reality domů a uvědomím si, že je zase vše po starém. Začínají deprese a chvíle u depres playlistu na Spotify. Lidi se mě ptávají, co měly znamenat ty smutné písničky včera na Spotify. Večer zapnout OBSko, kde člověk promění náladu a snaží se pomoct ostatním a být tu pro ně. Rozveselit je a pomoct jim. Po zmáčknutí end stream se zase vrátit do té reality, kdy přemýšlíte nad vším. Nad tím, že jste tu zase sami a nikdo tu není, aby vás obejmul. Nemůžete se s nikým podělit o vaši radost z pokroku, pak ta radost vlastně zmizí, jak kdyby žádná nebyla. Zase tu ten kolotoč depresí a smutku. Zas usínat se slzami a myslet na to, že zítřek bude hezčí, že bude líp, ale ono to jsou vlastně jen lži. Nic pozitivního a jen slzy. Kdyby aspoň slzy štěstí, ale když to jsou slzy beznaděje a smutku, tak je to těžší. Je lepší, když ten druhý nic neví a já předstírám, nebo když mu vlastně vše řeknu a skončí každičká maličkost, která mě tu drží. Byla jsem strašně pesimistická, i když jsem se přes den tvářila jako sluníčko, který se snaží každýho rozveselit. Celý život se přirovnávám ke slunečnicím, který se přes den otáčí za sluncem a v noci jsou skleslé k zemi. Taky důvod, proč si chci slunečnici vytetovat. Tyto deprese tu byly každý večer a já jen přistírala, že jsem v pohodě, namlouvala si, že žádný problém nemám. Tady vznikly moje dny bez day off, kdy jsem se snažila streamovat, co nejvíce to šlo. 200 hodin nastreamováno měsíčně a momentálně je to skoro 170 dní bez day off. Celý říjen smutné streamy po nocích, kde jsme si všichni vzájemně pomáhali a vzniklo 1/20. To znamená, že v ničem nejsi sám. Konkrétně jí to vzniklo, když se klučina svěřil se svými problémy a já mu na to řekla, že minimálně jeden z dalších 20 na streamu je teď ve stejné nebo podobné situaci. Lidi v chatu začali odpočítávat 1 z 20, 2 z 20, 3 z 20 a tak dál. V tu chvíli mi došlo, že to, co dělám, je pro mě důležitou součástí života. Poslední text, který jsem napsala, byl tento. City. Je těžký se zaměřit především na takhle složitou věc, kterou nedokáže popsat pomalu ani psycholog. Ty jsou jednou z nejvíce komplikovaných věcí a nikdo tomu nerozumí. Pár týdnů zpátky jsem se zamilovala, poprvé v mém krátkém životě plném komplikací, ale bohužel to nevyšlo. Z nějakého důvodu ten člověk přišel a určitě byl důvod, aby zas odešel. Ale jaký? Milovala jsem na něm úplně vše. Měl stejné zájmy, ale byl složitý. Nechtěl vztah, ale měl mě rád. Já ho milovala, každý večer jsem probrečala, protože se mi vyhýbal. Bylo to peklo sledovat, jak z minuty na minutu mění zájem nebo city ke mně. Do toho byly i problémy s rodinou a ve škole. Bylo to po dlouhé době, co jsem byla šťastná a dávalo mi něco energii, krom streamu.
Párkrát jsem si ji ublížila, protože toho bylo na mě moc. Problémy v rodině, ve škole s kamarády. Kluk, o kterým jsem si myslela, že je ten správný, ve skutečnosti ani nic necítil. Just blind eyes. Jak jsem mohla být tak slepá a hloupá a nevidět to? Díky tomu jsem však nastreamovala 200 hodin za měsíc a začala maraton bez day off. Byla to snad jen věc, kterou bych zakryla zlomené srdce a depresivní myšlenky, nebo to k tomu opravdu vedlo a má to tak být? Třeba to byl ten důvod, proč ten člověk z mého života odešel. Je těžké se zamyslet nad svými city a vyluštit, co vlastně znamenají, proč takové vlastně jsou a co nás k ním vede. Stačí jeden hloupý úsměv a je to. Nebo jen nějaké gesto, čin, cokoliv. City jsou křehké vlákno a je třeba na něj pomalu a lehce. Každá chyba může jakoukoliv nitku přetrhnout. Bohužel pak už ji nespojíš. Jsme jen lidé a děláme chyby, ale nejsou to jen důvody, které nás mají dovést do toho cíle, podměty, bez kterých bychom tam nedošli. Tyto všechny problémy mi doteď způsobí v hlavě takový blok, kdy se bojím jít do vztahu a jakkoliv začít zase sociální kontakt. Hlavně jsem si uvědomila, že dokud nemám ráda sebe, tak nemůžu mít ráda někoho jiného. Začala jsem pracovat s mýma depkama. Nejdříve to bylo for fun odpočítávání na streamu, jak dlouho už nemám depku, což vlastně se rovnalo počtu bez day off. Začal jsem přemýšlet optimisticky, byl vidět velký pokrok. A nebyla jsem jediná, co to viděla. Za každou špatnou věcí je nějaká dobrá. Přirovnala jsem si k tomu i svoje streamy. Kdybych tenkrát po psychicky ubližujícím vztahu nevstala a neřekla, že budu bavit lidi, tak jsem ani nepokračovala v roce 2019 ve streamech. Kdyby mě moje první velká láska neopustila, tak bych to možná ani nebyla to jední bez day off. Nedávno nám ve škole vyhodili třídního učitele, který jediný stál za to do té školy chodit a snažit se. 2 měsíce v kuse snahy ho vrátit byly de facto k ničemu. Ale vy jste to pro mě byli a pomáhali mi s tím. Každým dnem zapínám stream s psychickým nátlakem, abych třeba někoho neranila, abych vůbec lidi na streamu aspoň trochu zabavila. Poslední dobou čím dál častěji mi chodí feedback od vás, kde mi děkujete za streamy a mě to dodává sílu a motivaci pokračovat. Ano, pořád se dějí věci, které by mě dříve složily k zemi, ale já jim to nedovolím. Ubližování není řešení a nikdy to řešení nebude. Bude to mít akorát špatné následky a that's all. Poznala jsem pár skvělých blízkých lidí, bez kterých bych toho tolik za tak krátkou dobu nedokázala, kteří mi se vším pomáhali a byli to pro mě, ať se děje cokoliv. Po tom, co jsem si šla za svým snem, jsem si ho začala plnit čím dál víc. Já dostávala čím dál větší motivaci a radost do života. Po delší době si troufám říct, že mi stream pomohl problému se sebekritičností a s pocity úzkostmi. Vím, že kdyby se cokoliv stalo, tak jste tu pro mě a já pro vás. Dovolím si říct, že mám jednu z nejlepších komunit na celém Twitchi, protože málo kdo má takový vztah mezi streamerem a diváky. A to myslím rodinný vztah. Byli jste tu při každém mém životním úspěchu. Dřív jsem si myslela, že tu není žádná věc, ve které jsem dobrá a nemohla jsem se v ničem najít. Zkoušela jsem všelijaké sporty, kreslení, zpívání, ale konečně vím, že jsem na tom pravém místě. Halo. Dělám věc, která mě vždy rozveselí a nadchne do života. Až se někdy budete cítit špatně, smutně a budete mít depky nebo pocity úzkosti, vzpomeňte si na to, že vždy může být hůř, ale vy se tomu musíte postavit a bojovat, aby bylo jen líp. Najdete skvělé lidi, kteří tu pro vás budou. Myslete na to, že za každou špatnou věcí stojí nějaká skvělá, kvůli které se to muselo stát. Vše vždy končí dobře. Pokud ne, tak to ještě není konec. Je na vás a na vaší hlavě, jak se problémům postavíte. Nenechte ostatním, aby vám ubližovali. Můžete se sice pro ostatní rozkrájet a pomáhat, ale vy jste prioritou. Pokud vám bude někdy tak smutno, že se budete cítit v situacích jako já dříve, zaměřte se na věc, která vás v životě posune dál. Ne na tu věc, která vás akorát srazí k zemi. Žijeme jen jednou a každý se musíme snažit, aby ten život jsme udělali co nejkrásnější. Děkuju za každou vteřinu, kterou jsem vám mohla věnovat a byla tak blíže mému snu. Jdu si pro to velké číslo bez day off. I love you all. I love you so much.
I love you all. Ty lopato! Fren potržítko potržítko děkuji moc za 9 měsíců, Teril. Nahoj Peťo, děkuji moc za 9 měsíců, Teril.